to zatím puště. Teď já můžu. Druhý level, nedědu. A barva jsme to sjeli. No, pojď. Třetí level. Musím to sjet. Dobrý, ne? Musím to sjet. Můžeš. Počkej, až to otočím. Neotačí se, pojď. Fajný na zemi. Jdeme na Čtvrtý. Dobré, pojď. A Pavel se tady. Dobrý, ne? Teď ty. Hej, já mám strach, ale Můžeš. Pojď. má tady někdo telefonil, že? Jo, hodí. Jeď. No, vidíš, tak vylez, no. Jeď. Já mám strach. Rychle. Já se tomu vyhni, ne? To byl čtvrtý nebo pátý level? Čtvrtý, teď jdeme na Čtvrtý. Můžeš. Jestli za šíru. Čtvrtý level. Dobrý, teď Honza. Ajaj. Radši Pojď. letím na tebe. Hanna, neznáš jako učitele, to by nás to naučil? Ne. Jedině kolos a ten už tady neučí. Se toho ani za boha. Barčuk. Na lyžách. Barčuk. Pojď dolů. Barčuk. Barčuka to, se mi stačí v těla. Pojď. Jo. Je. Pojď. 7 level. Jsem klidný. Jedu. No. Opakovaný závěr. Třetí fokus máš. Do třetice všeho možného. Všeho nejhorší. Dělej. Pojď. To nechci. To je idiot. Hej, čtvrtý pokus. Do toho. Pojď po čtvrtece do všeho dobrého. Hej, ale teď už toho mám dost. Poslední pokus, jak jsi diskvalifikován. Valč. Diskvalifikuju já tebe. Jeď. Jedu. Tvoje jeď. Ne. Ještě se neboj. Vaši, jdi tam. Hanna, ještě jednou uslyšet si. Ještě zabiju. Je, to bylo hezké. Pojď. A co se tady připravilo? To ty z toho se mi otočí. Pojď. A nemudruj. A to Oh, pojď. Ale zkus to asi jen, Honza. No, Pojď. řekne. Já tady nestydlu ani tam to. Jedu. Mami. Hej, fakt dobré. Pojď. Takže teďka jedu jenom já, protože Honza má respekt tady toho kopce. Další level. Dobrý. Jdeš. Natoč to. Točím. Jo. Pavel, tu je kopec, jako kopeček, až kozo na herbal. Pojď. Hezku vedle, jdeš si přes tu stopu. Další. Dobrý, ne? Jedu. Jo.
wejdź. No, druga stopa. Co, mrtwy? Ja ci wolę. A Honza ty umiesz. Idziemy na właśnie wtedy. Honza, Ja czekaj. jelej. A gdzie jest to Chodźmy. widzę, że to akurat właśnie to wymaru. To jest A pak jsme na Jamajku. Paweł, Ale ty dolu. jelej, Honza. Pojď dolu na chvíli. Nemůžu. Pojď dolu. Nemůžu, já si tak skočím. Potem si to skočíš potom. Nemůžu. Odvál se pryč, Honza. Dobra, ja nie chcę znowu. Boku też. Dobrý, zostav to. No. Hanna, jedu. Tak jeď. No ale co ty znáš, když to je tak hodně? Jeśli tak kieru do toho boku. Chudák. A čím? Tak dobrý. Berem. Jeď. Paweł, uvnitř. Já tady stojím na něčem. Další.